Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj, Vilkův i Lukasův sazený tiket, detailní se rozebereme šlágr kola mezi Manchesterem City a Tottenhamem, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Manchester United má nejhorší obranu v historii Premier League. Letos inkasovali už 48krát. Horší obranu měli rudí ďáblové naposledy v sezóně 1978-79. Wolves ve včerejším utkání proti Brightonu za celý zápas ani jednou nefaulovali. Fulham vyhrál v letošní sezóně první zápas na hřišti soupeře. De Bruyne se znovu zranil a na 99% pro ní sezóna skončila. Giroud zůstává v Chelsea, která uplatnila opci, čímž se jeho smlouva prodloužila o další sezónu. Výsledky zápasu. Manchester City Tottenham 1-0. Bournemouth Fulham 0-1. Huddersfield Watford 1-2. West Ham Leicester 2-2. Wolves Brighton 0-0. Newcastle Southampton 3-1. Everton Manchester United 4-0. Cardiff Liverpool 0-2. Arsenal Crystal Palace 2-3. Co se týče tiketu, tak tentokrát jsme byli znovu, dalo by se říct, ze dvou třetin úspěšní. A konkrétně já i Vilko jsme tiket trefili úspěšně. Já jsem trefil výhru Lipska, kteří porazili Mönchengladbach 2-1, zatímco Vilko úspěšně trefil výhru Atletika na hřišti Eibaru, naopak 1-0. Oba jsme tam měli velice zajímavý kurz přes 2, takže se tam měli i slušný výdělek, pokud jste vsadili podle nás. Lukášovi sice vyšla výhra Manchesteru City proti Tottenhamu, ale dal zápas v handicapu, že City vyhrajou o 2 góly, takže vzhledem k tomu, že vyhráli pouze o 1 gól, tak Lukášův tiket nebyl úspěšný, protože měl tam ten handicap, to znamená, že prostě nevyhrál. Hráčem kola nemůže být ani nikdo jiný než Ayoze Perez, který hattrickem sestřel Southampton, takže tady prostě není o čem debatovat. Jo? Prakticky ani není nic moc potřeba co dodávat. Pokud střelíte hattrick, je jasný, že budete hráčem kola a zvlášť v tomhle kole neměl ani nějakou extra konkurenci. Objevem kola bude Phil Foden z Manchesteru City a ten už se tady několikrát objevil, ale tentokrát rozhodl utkání proti Tottenhamu, takže i přesto, že už jsem ho tady několikrát zmínil, tentokrát jsem ho prostě vynechat nemohl. Znovu ukázal, že má i dlouhodobě na základ Manchesteru City a cením i Guardiolu, že mu dal důvěru v takhle klíčovém zápase, kde se hrálo prakticky o titul. Foden odehrál 86 minut a kromě gólové střely si připsal ještě 3 úspěšné driblingy a 3 obrané zákroky, takže pomáhal také při práci bez míče. Zklamání kola nemůže být nikdo jiný než Manchester United jako klub a jako celek. Nevybíral jsem jednotlivého hráče, ale celý klub. Z posledních 8 zápasů 6krát prohráli, ty vole. Včera jsme řešili v rozkecánu, který jsme natáčeli ještě před zápasem s Evertonem, ale v neděli to byla ještě větší a obrovská ostuda. Prostě další absolutně nekoukatelný výkon. Všichni se smějou, Solskjær má náladu, jak kdyby se vedla liga o 10 bodů a čekalo ho za týden finále Ligy mistrů. Jo, všichni, mně to připadá, jak by všichni byli spokojení, ale realita je taková, že se za 7 let klub absolutně nikam neposunul. Stal se z něho druhý Arsenal a můžete říct, že prostě další narážka na Arsenal, ale realita je taková, že Arsenal prostě, dejme tomu posledních 10 let, pokud nebudeme počítat letošní sezonu, tak je to pořád, že něco očekávali, ale nikdy toho nedosáhli. A mě připomíná, respektive připadá, že United teďka spadli do té stejné spirály. Pořád dokola plácání v hovnech a opakování chyb. Jo, momentálně se ani o United nedá mluvit jako o top klubu. Jo, nemůžeme sice říct, že jsou úplně průměrní, ale dlouhodobě jsou za očekáváním a nedá se říct, že by United momentálně byli top klub. Jménem ano, výkony 100% ne. A to se nebavíme o letošní sezóně, to je 7 let. To je 7 let různých problémů, nekoukatelného fotbalu. Mění se trenéři, mění se hráči, ale reálně se to jako nikam moc neposouvá, což je velký problém. Já tady vlastně můžu i připojit video, který jsme s Vilkem natáčeli přibližně měsíc zpátky po oficiálním podepsání Solskjaera, ve kterém jsme řekli, že jeho angažování byla chyba, nebo respektive takhle je název videa. Proč je angažování Solskjaera chyba, nebo proč je to špatně něco takového. Já se vám pokusím hodit odkaz do popisku. Pokud na to zapomenu, tak stačí se podívat na naše starší videa a je to nějaký asi tuším 25-minutový video titulkou, na který jste zvyklí, že bývá na podcasty. Je to čistě jenom o tom Solskjaerovi a není to nějaká kritika Solskjaera, protože v tu dobu se mu dařilo, v tu dobu byl bůh pro spoustu fanoušků United, nebo respektive pro drtivou většinu, ale spíš jsme tam rozebírali, co by se mohlo stát a proč podepsání oficiální smlouvy nebylo podle nás správný. A to bylo už dávno předtím, než začala nějaká krize. Jo, takže to jenom takhle, aby jsme to dali na úvod a mrkněte na to. Myslím si, že to pro vás může být zajímavý content i z toho pohledu, že je to něco, co nechci říct, že jsme předpovídali, protože by to nebyla pravda, ale je to něco, co jsme naznačili, že by se to teoreticky
mohlo stát. I když je to něco, co jsme doufali, že se nestane. Každopádně je to tak, jak to je. Mrkněte na to, koho vás to zajímá. Nevidělo to moc lidí, takže já si myslím, že spoustu z vás to neuvidí. Jo, myslím, že na to video vidělo asi jenom 8000 lidí nebo něco takového, takže jako jedno z těch hůře sledovaných videí, ale myslím si, že zajímavý, tak doporučuji se na to mrknout. Zápasem kola nemůže být samozřejmě nic jiného než duel Manchester City s Tottenhamem. Oba týmy udělali v sestavě několik změn s tím, že co se týče kádru Tottenhamu, tak v brance chyběl kvůli zranění Lloris, naopak volno dostal Trippier a stejně tak se zranil taky Sissoko, ale ten už se zranil přímo v tom zápase Ligy mistrů. Zároveň na pozici pravého wingbacka dostal volno Trippier a netradičně na tomhle postu nastoupil Foyt, který nejčastěji nastupuje uprostřed obrany, ale jinak Pochettino neměl příliš možností na vymýšlení, zkrátka zranění mu zúžuje výběr a ten kádr není zas až tak široký, aby mohl prostě protočit dvě jedenáctky. Guardiola sice mohl, ale dvě jedenáctky určitě neprotočil. Vyměnil prakticky jenom tři hráče, nechal odpočívat Mendyho, Kompányho a Davida Silvu a místo nich dostal šanci Zinchenko, Stones a už výše zmíněný Phil Foden. Osobně jsem očekával v sestavě, nebo v základu, určitě Saného, který v Lize mistrů zůstal pouze na lavičce náhradníků, ale nakonec se musel i tentokrát spokojit pouze s pár minutama v závěru utkání jako náhradník, což si nemyslím, že je pro Saného úplně ideální pozice. Na druhou stranu, Bernardo Silva hraje fantasticky, má fakt vynikající sezonu a Sterling má ještě lepší. Takže musíme zase na druhou stranu uznat to, že právě v křídelních prostorech má City obrovskou kvalitu, ale teoreticky dá se to řešit tím, že Bernardo Silva může hrát uprostřed hřiště a ty křídla můžou být Sané, Sterling. To je za mě asi ta ideální varianta, kdyby Bernardo měl hrát více uprostřed hřiště a právě na křídle by se potom uvolnil prostor pro Saného, který podle mě měl by hrát základu. Je to podle mě individuálně prostě fantastický hráč. Co se týče samotného zápasu, tak můj pohled je takovej, že si Tottenham přijel pro bod. Pochettino věděl, že s absencema, který jeho tým trápí, to bude mít extrémně složitý. Asi ty jsou poslední velký tým, který potkají v Premier League. Takže šel si pragmaticky pro bod a chtěli hrozit z protiútoku, což se jim relativně dařilo. Hráči Manchesteru City sice drželi míč, ale na rozdíl od zápasu v Lize mistrů nebyli dostatečně agresivní a nedokázali si vytvořit tolik vyložených šancí. Do první velké šance zápasu se dostal Son, po chybě Stonce v rozehrávce, ale Ederson jeho střelu z úhlu dokázal vyrazit. Teď bych chtěl ale poukázat na gól Manchesteru City a zmínit hráče, kterého si při takové akci téměř drtivá většina lidí vůbec nevšimne, ale pro mě naprosto klíčový, přestože se nedotkl míče. Podívejte se, v jaký pozici je Bernardo Silva. To není ten hráč, kterýho myslím, ale hned se k tomu dostaneme. U postranní čáry má před sebou tři protihráče a zároveň uzavřený prostor. Jenže zde bych chtěl zmínit pozici Kyla Walkera, který si sice nedotkl vůbec míče, přesto měl na tomto gólu také svůj podíl. Svým pohybem se nabídl a podívejte se, kde je Walker teď. Sice v offsideové pozici, ale svým pohybem stáhl také Aleho, čím se uvolnil prostor pro Bernarda Silvu. OK, sice měl pořád Bernardo před sebou spoustu práce, měl tam dva hráče, ale díky jeho individuálním kvalitám to nebyl takový problém a podstatný bylo, že nemusel jít do tří hráčů, navíc oni byli skvěle postavený. A tím, že Walker udělal ten náběh, tak tohle jejich postavení rozbil a Bernardo měl mnohem více prostoru. On se potom dokázal uvolnit a přesným centrem našel volného Sergio Aguera, který nesepčil a ve střelecký pozici dal úplně v pohodě, mohl prostě Aguero zakončovat. Je to útočník, je to střelec, je to velký střelec a dává prostě extrémní počet gólů, dokonce nejlepší střelec v historii Manchesteru City, ale ani v téhle pozici zkrátka nechtěl jít do zbytečného risku a naopak ještě hledal lépe postaveného Fodena, který už měl jednoduchou úlohu a míč doklepl do prázdné branky. Pochválit bych chtěl ale jeho výběr místa, protože ten mu zařídil tuhle důležitou branku. Není to o tom, že Foden doklepl míč z půl metru nebo z metru do brány, tam na tom není nic složitýho, ale co je to podstatný a pro mě důležitý, je jeho výběr místa, protože nějakým způsobem se do téhle šance musíte dostat. To, že si jde takovýmhle způsobem za gól, je pro něj, nebo minima je, a zároveň i bude pro něj velice důležitý do budoucna. Na hře Tottenhamu se ale nic nezměnilo a byli to právě kohouti, kteří si vytvářeli více šancí. Další golovku měl Eriksen, ale znovu byl proti skvělý Ederson. Po dalším skvělém solu Bernarda Silvy se měla kopat penalta a Vertonghen ho jasně fauloval, ale rozhodčí si toho nevšiml a VAR v Premier League bohužel stále nemáme. Od příští sezóny už to změní, ale letos tam není. Určitě chyba rozhodčího, podle mě tady není moc prostor pro diskuze, byl to určitě faul, měla to být penalta a za mě hrubý ovlivnění průběhu utkání. Protože byla by penalta, pravděpodobně prostě penalta by byla proměněná, drtivá většina penalt končí brankou, končí gólem. A za stavu 2-0 by měli svěřenci Guardioli mnohem lepší výchozí pozici a mohli by hrát mnohem klidněji, což by donutilo Tottenham více útočit, otevřela by se obrana
a City během mohli zbombit z protiútoku. Jo, takže to je něco, kde prostě si říkám, OK, City prostě prohráli semifinále Ligy mistrů extrémně krutě, ale spravedlivě. A jediný, po čem volám, asi nejenom já, myslím si, že Guardiola na tom bude úplně stejně, i když to neřešil, protože se vyhrálo, tak je hodně smutný, že prostě City vypadly kvůli VAR a následně kvůli chybě rozhodčího téměř ztratili dva důležitý body. Samozřejmě, kdyby tam bylo VAR, je to něco jiného, není tam ta technologie, ale je to něco, co je podle mě absolutně nutný a těším se na příští sezonu Premier League, že zase VAR budeme mít. Výšet na 2-0 se ze strany Manchester City snažil znovu Bernardo Silva, ale střelu nedokázal umístit dostatečně k tyči. Ve 38. minutě musel střídat kvůli zranění Kevin De Bruyne, pro kterého pravděpodobně sezona skončila. Jo, nahradil ho Fernandinho a City přišli na rozestavení 4-2-3-1, měli stabilnější střed pole, Guardiola rád používá tohle rozestavení s Gündoganem a Fernandinhem na pozici defenzivního záložníka. V momentě, kdy se vyhrává, vlastně nepotřebuje nutně skórovat, tak používá tohle rozestavení velice rád, protože Gündogan dodává týmu větší stabilitu a samozřejmě Fernandinho to je defenzivní bůh, takže je to taková ta jistější varianta, takže i proto do hry třeba nešel David Silva. Pokud by to bylo 0-0, jsem absolutně přesvědčený, že by šel do hry David Silva. Co se týče nějakých dalších šancí, tak znovu tam byl Son, který se trochu zeštěstím, ale především díky jeho vůli a chtíči se procpat, tak prostě prošel půlku hřiště a jasně bylo tam to štěstí, jak jsem říkal, ale zároveň prostě dostal se do té šance a zlikvidoval ho Ederson. Zase bych ho chtěl pochválit za extrémně rychlý vyběhnutí z brankové čáry, protože zmenšil Sonovi střelecký úhel a udržel vedení pro Citizens. Rozhodující šanci měl na svých kopačkách ovšem Raheem Sterling, který ale v obrovské šanci selhal. Pochettino si pokusil zápas ještě změnit, když do středu zálohy poslal Daniho Rouse. V letošní sezóně už víckrát nastoupil uprostřed zálohy, není to určitě poprvé, ale je to dost překvapivý pořád, když už se několikrát stalo. Částečně on se tím Pochettino snaží eliminovat absence v záložní řadě. Nemá dostatek kvalitních středních záložníků, respektive ne, že by neměl dostatek, ale při počtu zranění jich tam dostatek prostě není. Já v momentě, kdy je mimo Sissoko, je mimo Winks, Dembele už týmu není, tak zkrátka potřebujete tam někoho nahradit, jo. A právě Danny Rose byla ta varianta. Zároveň je to samozřejmě i fotbalovější typ hráče, takže v momentě, kdyby tam přišel Wanyama, ano, mohl, ale to je hráč, který vám půjde rozbíjet, ne tvořit hru. A v momentě, kdy potřebujete dát gola, tak Wanyama tam nemá moc co dělat. Potom se Pochettino ještě rozhodl do útoku poslat Llorenteho místo Tobiho, čímž vsadil prakticky všechno na jednu kartu a snažil se jít po vyrovnávací brance. Jo, každopádně nic extra se nestalo a City si dokázali pohlídat nejtěsnější možný vítězství. Tým týdne začneme samozřejmě v brance a tam nesmí chybět nikdo jiný než Ederson z Manchesteru City, který svůj tým několikrát podržel, několikrát zlikvidoval šance ofenzivních hráčů Spurs a zkrátka on byl tím hlavním bodem, proč Manchester City vyhrál. Pravýho beka zaujme Coleman z Evertonu, který brousil pravou lineu proti Manchester United a svým výkonem přispěl k velkému vítězství. A no, velkýmu, ale jo, velkýmu a zároveň i důležitýmu vítězství. Uprostřed obrany bude Michael Keane, který čtyřikrát vyhrál hlavičkový souboj, připsal si také dva úspěšné obranné zákroky a pomohl k udržení čistého konta, také proti Manchester United. Pozici druhého stopera zaujme Virgil van Dijk, který znovu pomohl Liverpoolu k dalšímu čistému kontu. 11 vítězných hlavičkových soubojů mluví samo za sebe. Pozici levého beka zaujme další hráč Evertonu, tentokrát Lucas Digne, který se prosadil také gólově a jako obránce měl podíl na čistém kontu. Zároveň pro své spoluhráče vytvořil dvě gólové šance. První střední záložník bude Milivojevic z Crystal Palace, který výborným výkonem uprostřed hřiště pomohl k Palace k vítězství nad Arsenálem. Pro své spoluhráče vytvořil fantastických 6 šancí a připsal si také jednu gólovou asistenci. Kolegu uprostřed hřiště mu bude dělat Eriksen z Tottenhamu, který si sice gólem ani asistenci nezapsal, ale byl to právě on, respektive on byl tím hlavním bodem, okolo kterého se točila celá hra Tottenhamu, a přestože se nedostal příliš často k balónu, tak když měl příležitost, tak jeho přihrávky měly oči a byly milimetrově přesné a i s tím minimem času, kdy měl míč na noze, dokázal pro své spoluhráče vytvořit velice, velice zajímavé 3 gólové šance. Pravé křídlo zaujme Bernardo Silva z Manchesteru City. On nedal gól ani neasistoval, ale já jsem ho prakticky rozebíral už výše v rozboru Tottenhamu se City. Odehrá fantastický zápas, za mě spole nejlepší hráč Manchesteru City a určitě si tady zaslouží být. Sice nedal gol, ani neasistoval, ale měl klíčový podíl na jiném gólu zápasu, kdy prakticky připravil šance Agüerovi a celý zápas byl ten,
od koho šlo nebezpečí ze strany Citizens. Pozici podhrotového hráče zaujme Sigurdsson z Evertonu, který jeden gól dal a na další přihrál. Jo, zkrátka gól, asistence a aby toho nebylo málo, tak pro své spoluhráče vytvořil ještě 4 gólové šance. Levé křídlo zaujme Delafoe z Watfordu, který 2 góly pomohl k vítězství nad Huddersfieldem. A další vynikající výkon španělského Šikuly. No a v útoku samozřejmě nesmí chybět hráč kola a Josi Perez. Co se týče celkový tabulky, tak konec sezony už se nám blíží, takže o přední příčky prostě vrcholí ten boj. Jo, sezona je skoro u konce. A Manchester City úspěšně zvládl náročný boj s Tottenhamem, Liverpool také znovu vyhrál, když si přivezl 3 body ze hřiště Cardiffu a fantastické výkony těchto týmů teda neustále pokračují. Mnohem více se to ovšem zamotalo v boji o 4. příčku. Tottenham prohrál ze City, ale mnohem překvapivější byla prohra Arsenalu s Crystal Palace a ještě větší šok byl debakl Manchester United, který dostal pořádný příděl od Evertonu a kromě prohry si uřízl taky pořádnou ostudu. Nicméně vzhledem k zaváhání rivalů to i přes tuhle prohru vypadá, že teoreticky se ještě můžou šanci nebo mají pořád šanci se dostat do Ligy mistrů, i když momentálně United nepovažují za tým, který by se tam měl dostat. I vzhledem k tomu, že hrajou pořád s Manchesterem City, kde no, prostě víte, jak to je. Je to City. A momentálně situace taková, že teda Arsenal s Tottenhamem jsou v první 4, ale Chelsea je prakticky jenom o skóre za Arsenalem, ztrácí tuším 3 nebo 4 góly, takže bude to ještě velice zajímavý až do posledního zápasu. Hoďte nám určitě odběr na náš herní účet, natáčíme tam a chystáme se tam natáčet víc. Chceme, aby vás to víc i bavilo, respektive abyste o tom věděli, tak určitě nám hoďte odběr se zvonečkem i na náš herní účet. A pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.